Takže ale všichni, jak už víte, já jsem Ils a vítejte u mého nového videa. Tohle video bude věnované jednomu speciálnímu človíčku, který dneska slaví narozeniny a tím človíčkem je Sebastian Nevrátil, takže Sebi, tohle video je pro tebe, doufám, že se ti bude líbit a na konci jsem pro tebe připravila jedno takové menší překvapení a do tohohle videa jsem se spojila já s tými ostatními faninkami a udělali jsme ti takové velké video přání, takže se na to pojďme podívat. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Tohle byla přání od mých ostatních faninek a teď mi dovol, abych se k ním připojila i já. Do jeho svého srdce ti přeju všechno nejlepší k tým dnešním 27. narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky, úspěchu, aby se ti všechno dařilo, aby se ti povedlo dokončit úspěšně druhou desku a hlavně zůstaň takový, jaký jsi. Prostě pořád sám sebou ten náš vraštěný, usmívavý Seba, co prostě všude šíří pozitivní energii a teď teda se ještě podívej na to překvapení, co jsem pro tebe přichystala, který je. If I lose myself tonight, it'll be by your side. I lose myself tonight. Blahopřání od tvých sester Bianky a Vanessy. Takže doufám, že ti tohleto udělala radost a pořádně si tenhle ten dnešní užij. Ještě bych chtěla dodat, že máš vážně strašně super sestry, obě dvě holky jsou strašně skvělý. Pořád mi za to děkovali, že to je strašně super nápad a že jsou strašně rádi, že jsem do toho zapojila a vážně na to mi strašně záleží a my jsme hrozně rádi. A prostě máš ty nejlepší sestry na světě, takže ještě tedy jednou všechno nejlepší a máme tě rádi.